Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase bezpečnostní analytik pan Jan Skalický. Pane Skalický, vítejte a přeji dobrý večer. Já přeji dobrý večer vám, pane redaktore, i posluchačům. A děkuji za pozvání. Tak v první řadě dneska v podstatě jsem se dočetl, ne dneska, ale v posledních dnech, že se nám tady zvyšuje od loňského roku kriminalita, a to dost podstatně. To je jeden fakt, který jsem se dočetl, tam byly procenta, které si nepamatuju. A zároveň skoro není jeden den nebo dva dny, aby se v mainstreamu neobjevil problém s kriminalitou těch válečných uprchlíků Ukrajinců. Už tady máme jednoho mrtvého, úplně nesmyslně, aspoň z mého hlediska je ten Ukrajinec propuštěný a stíhaný na svobodě, jednoho zranil, jednoho zabil. Pak tady máme toho, který tam znásilnil, pobodal a myslel, že ji zabil, tu holku, jak spadla, pak ji zabalil a hodil z toho srázu dolů. Teď jsem včera četl, že v Plzni tam zmlátil nějaký Ukrajinec 6letého kluka, protože mu nějak les na nervy, byl to partner české mámy, takže byl taky zatčen, chycen a zatčen. Pane Skalický, ten trend páchání těch trestných činů, těch Ukrajinců, bude se zvyšovat? Existuje nějaký algoritmus, nebo oni jsou úplně jinak vychovávaní než my? No, zvyšovat se podle mého názoru bude, protože ta motivace ukrajinských mužů a pachatelé těch trestných činů, zejména násilných trestných činů, jsou většinou muži. Je to ten, tak je 10:1 nebo 9:1 ve prospěch mužů, jako v neprospěch mužů jsou pachatelé té trestné činnosti, tak ti muži samozřejmě měli v tom věku, kde páchají trestnou činnost, tak ten věk se prolíná s tím věkem, kdy podléhají branné povinnosti a víceméně měli nebo mají obavu víc nasazení do jaksi války, která se na území Ukrajiny odehrává. A z tohoto důvodu měli určitou motivaci se zdržet páchání trestné činnosti a nebýt příliš vidět. Ten konflikt trvá už příliš dlouho, to znamená, že oni si zvykají na tu situaci a ta motivace nebýt vidět u nich slábne. To jsme konec konců viděli v těch provokacích, které byly organizovány třeba v Plzni, to Bandera Party, nebo to shromáždění na Václavské náměstí k výročí narozenin Bandery a podobné věci. To znamená zcela zjevná propagace fašismu a ta nereakce českých orgánů na tuto trestnou činnost, zcela zjevnou, protože propagace fašismu je u nás nedovolená, tak ta pochopitelně v nich tu drzost posílila a následně to, říkám, ten motivační faktor, který v nich je, nepáchat trestnou činnost, nebýt vidět, být pokud možno v té společnosti přehlédnut, tak ta pochopitelně nějakým způsobem se oslabuje až mizí. Situace na Ukrajině ohledně kriminality je výrazně horší než v České republice, když to přepočteme na 100 000 obyvatel, na stejný počet obyvatel. Třeba statistika ukrajinská říká, že na Ukrajině se stane přibližně 2500 až 3000 vražd za rok. U nás došlo mezi roky 21 a 22 k prudkému nárůstu o 50% a stalo se tady v roce 22 150 vražd. To znamená, když to přepočteme na ty počty obyvatel, kdy pořádně ani nevíme, kolik obyvatel na území Ukrajiny zbývá, ale zjistíme, že to je třeba 6x větší nápad této nejzávažnější trestné činnosti na Ukrajině. Na Ukrajině se více vraždí, více sporů se tam řeší tímto fatálním způsobem. Prostě ti lidé k tomu nějakým způsobem více inklinují, vyplývá to ze statistiky, není v tom nic protiukrajinského nebo neobjekt. Prostě je to takhle to zveřejnili statistiky, takhle to tam je. To znamená, ve chvíli, kdy ta motivace, kdy ti Ukrajinci nějakým způsobem se snažili zdržet té trestné činnosti, kdy ta motivace úplně zmizí a úřady České republiky nebudou dostatečně reagovat, aby jim tu motivaci vrátili, se chovat jaksi podle pravidel u nás obvyklých, tak pochopitelně ta kriminalita Ukrajinců, včetně té nejzávažnější,
což vy jste připomněl, jeden pokus o vraždu a jeden dokonaný trestný čin, o který byl pokutovým překvalifikován na zabití nebo nějakou neadekvátní obranu, nevím, jak to tam je, jak se vyvíjí ten spis, nemám do něj přístup, tak ta poroste. Právě z těch důvodů té nedostatečné razance jaksi státních orgánů postihovat a upozorňovat ty hosty, že u nás prostě ta pravidla jsou trošičku jiná než v té jejich domovské zemi a že musí to svoje chování přizpůsobit našim pravidlům. Ale ono tady, pane Skalický, v podstatě hrozí další nebezpečí. A už jsem se dočetl v našem mainstreamu, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský požádal státy Evropské unie, které, a vůbec evropské státy, protože oni jsou ti uprchlíci, většinou muži i ve Velké Británii, která už není členem Evropské unie, takže v evropské státy o to, aby jim vydávali ty mladé muže v tom věku odvedenců, tedy braném věku, a vraceli je zpátky na Ukrajinu, protože se tam objevily ohromné korupční případy a jsou tam dokonce už zatčeni nějaký ti odvodní komisaři, kteří vydávali ty modré knížky naše populární za úplatu zdravým lidem, jenom aby nemuseli do té války. Polsko už v podstatě na to přistoupilo a začalo už, jsem se dočetl, že první tyhle ty pochytané brance poslalo na přešetření přímo do Ukrajiny, kde oni budou muset doložit ten skutečný zdravotní stav. Ale naše vláda prohlásila panem ministrem Blažkem, že my tady máme zákon o přijímání azylantů a válečných utečenců, který neumožňuje českému státu tyto osoby vracet do těch původních států s tím, že by muselo proběhnout u každého jednoho z nich soudní řízení. Pane Skalický. Já už jsem to kdysi tady zmínil na vlnách Svobodného rádia, že jako víceméně tuto vládu, která nám vládne, považuji za vládu jaksi oligofreniků, má lidí s výrazně sníženým intelektem, tak pro pana ministra Blažka to neplatí. Pan ministr Blažek je odborník v oblasti práva a má pravdu. Ty Ukrajinci, kteří přišli bez rozdílu pohlaví, jestli jsou to muži, ženy, nebo děti, nebo starci, kteří přišli do Evropské unie, tak na základě rozhodnutí Evropské unie požívají takzvané dočasné ochrany. Ta dočasná ochrana trvala jeden rok, ale samozřejmě je dvakrát prodlužována vzhledem k tomu, že ten konflikt dále trvá. A pakliže Evropská unie nerozhodne jinak, tak skončí až v březnu 24. A tito tady mají teda právo na základě toho, že unikají před válečným konfliktem na území Evropské unie být. Jestliže se Poláci chovají jinak, tak se chovají v rozporu s tímto nařízením. Je to možná jaksi k jejich prospěchu, ale je jaksi těžko říkat vládě České republiky nebo ministru spravedlnosti, aby porušoval zákon. On to, co citoval přesně podle zákona a ve chvíli, kdyby Ukrajinci chtěli nějaké muže odsaď, tak je samozřejmě musí identifikovat, musí vůči nim zahájit na Ukrajině trestní řízení, které určitě je možné zahájit pro třeba vyhýbání se nástupu k vojenské službě, po případě pro trestní čin korupce. Připomínám, že 17.8. Zelenský odvolal všechny ty náčelníky odvodních kanceláří, vyházeli na hodinu, obsadil to bojovými důstojníky z těch pluků, které nějakým způsobem rotovali v rámci toho válečného nasazení, aby zamezil této korupci, protože tam z těch lidí se stávali nejbohatší lidi na Ukrajině. Takže je potřeba, aby skutečně každý ten jednotlivý Ukrajinec čelil nějakému trestnímu stíhání na Ukrajině a v rámci dohod o mezinárodní právní pomoci, jak si byl dožádán český stát, aby tohoto člověka zajistil a na Ukrajinu vydal. Každého jednotlivě. Protože do té doby, dokud Evropská unie bude držet ten režim dočasné ochrany, tak Česká republika nemá právo ty Ukrajince vydávat.
jestliže to Polsko poruší, otázka, co se stane, tam třeba každý ten jednotlivý Ukrajinec by mohl žádat po Polsku nějakou náhradu škody. My nevíme, jak ta válka na Ukrajině skončí, my nevíme, jaký státní celek na tom území Ukrajiny bude, v jakém časovém horizontu. My samozřejmě nevíme ani, jak se bude vyvíjet ta budoucnost té takzvané Evropské unie, toho prostě šíleného lágru, který tady máme. A tam samozřejmě Polsko ve chvíli, kdy ty lidi vydá, tak je do budoucna třeba ohroženo tím, že by jim muselo platit náhradu škody za to, že byli vydáni v době, kdy jim náležela právě ta dočasná ochrana jako uprchlíkovi před válkou. Další věc je samozřejmě, že my máme nějaká pravidla pro zařazování lidí do ozbrojených sil a tam třeba uznáváme nějakou výhradu svědomí nebo výhradu náboženského přesvědčení. Otázka je samozřejmě, jak je to na Ukrajině. A ve chvíli, kdyby ten Ukrajinec tady uplatnil tuto výhradu, jak by český soud v jeho případě rozhodoval, zda se bude postupovat podle toho ukrajinského práva, to znamená, nepřizná se mu ta výhrada, anebo se bude postupovat podle příslušné české právní normy, která umožňuje tu službu v té armádě nenastoupit s výhradou svědomí nebo výhradou náboženského přesvědčení. Takže je to poměrně složitý a protože tam nemám pochybnosti o odborných znalostech ministra Blažka a řekl to naprosto přesně tak, jak to je. Tak já dodám ještě tu druhou část té otázky. Nedomníváte se, že se k nám pohrnou ti utečenci před válkou polští, pokud by ti Poláci, jako i v jiných případech, se postavili proti rozhodnutí Evropské unie a opravdu to zavedli, neutíkali by k nám? Určitě ano, určitě ve velké množství, určitě by je doprovázeli živly, které tady zvýší kriminalitu, zvýší nějaký násilí ve společnosti. A otázka je potom, jak by zareagovali víceméně ty síly, které umožňují Polákům, aby ty Ukrajince vydávali, a jak by zareagovali víceméně ty síly na tuto situaci, že by tady se koncentrovali bojeschopní Ukrajinci, kteří by se vyhýbali plnění vojenské povinnosti ve vztahu ke státu Ukrajina a jak by nějakým způsobem vyvolali tlak na tu naši vládnoucí garnituru. Já nevylučuju to, že by samozřejmě naše vládnoucí garnitura musela změnit názor a začít se chovat, jako se nyní chovají Poláci a samozřejmě ty Ukrajince vydávat. Nemyslím si, že by premiér byl tak statečný a trval by na dodržování práva, kdyby k tomu nějakým způsobem dostal z adresy, jako je třeba Tržiště 15, pokyn, že se tak chovat nemá. Ale říkám, to jsou spekulace, je potřeba vyčkat, jak ta situace se vyvine. Je možné, že těm Polákům třeba dojde, že to takhle udělat nemohou, anebo dojde k situaci, že dojde ke zrušení v rámci Evropské unie té dočasné ochrany Ukrajinců na území celé unie a víceméně ty lidé budou víceméně vlády členských zemí tlačeny k tomu, aby ty Ukrajince vyhošťovali s tím, že z těch vyhoštěných Ukrajinců se potom ty stavy armády doplní. Ale říkám, je to, tady je potřeba si uvědomit, že pochopitelně ta vládnoucí garnitura tady není, nemá jaksi své právnost, je to řízený subjekt a ty Poláci samozřejmě jsou na tom trošičku líp, i když ne o mnoho. Co se týče své právnosti té vládnoucí garnitury, která je v Polsku, takže jaký pokyny dostanou, tak ty splní podle mě. Naši, jenomže podívejte se, Poláci například dostali taky příkaz z Evropské komise, že v celé Evropské unii jsou legální potraty a Poláci se, protože jsou silně katolickým státem, má tam velký vliv katolická církev, tak se proti tomu postavili a řekli, že jim do toho nikdo nemá co mluvit a zkrátka to prosadili a je to tam zakázané, takže se polské ženy, které jsou třeba znásilněné a nemají právo na potrat, tak na ty potraty potom znásilnění příklad uvádím, jezdí sem k nám, anebo potom jsou takové lodi, které jezdí v neutrálních vodách a tam se ty potraty dělají, takže není vyloučeno, že se
to Polsko postaví taky asi takhle, protože totiž, a to je moje další otázka, jestli Polsko vůbec nezvažuje, má tam 30-tisícovou, dneska možná už víc, tisícovou armádu na hranicích a dokonce už tam byly zvěsti o tom, že udělali Unii, to už je fakt, s Ukrajinou, to s Zelenským to udělali Unii, a že dokonce zvažují, že v rámci této ukrajinsko-polské unie tam pošlou vojáky do té Haliče, aby tam udělali pořádek proti těm ruským okupantům. No to nebylo by to vyvolání v podstatě ten stát na to do otevřené války, nebylo by to příčinou právě k vypuknutí toho strašlivého konfliktu? No, kdyby k tomu došlo tak, jak vy popisujete, tak nepochybně ano. Ale ten polský apetit na ukrajinské území je trošičku jiný. Je to víceméně chuť vzít si zpátky území, kterým disponovalo Pilsudského Polsko po porážce Rudé armády v roce 1920. A zahrnovalo by samozřejmě právě tu Halič jako jakési přidružení tohoto území k Polsku. Pro Poláky samozřejmě je asi největší problém v současné době to, že na tomto území je poměrně velice významný ukrajinský fašismus. To znamená, že by Poláci, kdyby toto území chtěli přiřadit k Polsku, tak by jej museli denacifikovat, tak jak se k tomu na začátku této války zavázali Rusové a co se jim samozřejmě nepodařilo, tak tento úkol by zbyl na Poláky. Bylo by to nesmírně dlouhodobé, nesmírně krvavé, nesmírně náročné. To znamená, jedna věc je polský apetit obnovit si Polsko v hranicích roku 1938 a druhá věc je realita a to osídlení, které na tom území je, protože to polské osídlení samozřejmě bylo v rámci těch stalinských rozhodnutí o rozdělení území polské obyvatelstvo bylo vysídleno a bylo tam dosídleno samozřejmě to obyvatelstvo Sovětského svazu a bohužel, říkám, je tam poměrně významný ten banderovský kult, takže bylo by to krvavé a já se domnívám, že by to vedlo k další válce, která by byla víceméně zase polsko-ukrajinská o jaksi uznání té Ukrajiny jako nezávislé. Takže kdyby to bylo skutečně vystoupení Polska proti Ruské federaci, jednoznačně hoříme v jaderném konfliktu a nemá cenu asi pokračovat v ničem, protože pochopitelně to je závěr civilizace ve střední Evropě, ale kdyby to bylo třeba i po dohodě z nějaké neveřejné, nějaké tajné dohodě nebo dohodě zpravodajských služeb, kdyby to byla prostě akce proti Ukrajině na rozšíření Polska do hranic roku 1938, tak by to pochopitelně znamenalo ten konflikt polsko-ukrajinský nebo polsko-nacionálně ukrajinský. Takže nedomnívám se, že tam dojde k nějaké velké tragédii. Je tam dost Poláků, kteří se hlásí do různých ukrajinských jaksi bojových útvarů. Já vím, že dokonce nějaký Poláci se snad přihlásili do toho útvaru Karpatská Sič, který je nechválně známý už do druhé světové války vražděním Poláků, takže to je zase nějaké historické paměti těch hlupáků, kteří se tam přihlásí, ale nemyslím si, že by Polsko chtělo samo o sobě vystoupit ve válce proti Ruské federaci a tak zatáhnout střední Evropu do zmaru, protože ono je součástí té střední Evropy a ono by zaniklo v současnosti. Ono tady ještě jedno nebezpečí. Nelze vyloučit lidské selhání anebo úmyslné jakoby lidské selhání. A já jsem se teď dočetl, že velení NATO plánuje největší manévry od konce studené války na území právě Německa, Polska a pobaltských států za účasti 41 tisíc vojáků asi z 20 států, 50 lodí a nepočítaně letadel, ty lodě včetně ponorek.
Tak a tohleto cvičení by mělo vypuknout někdy v létě nebo koncem léta, začátkem podzimu. Tak není možné, že by toto něco mohlo někam ulítnout a lidské selhání, že by právě tohleto cvičení, které já označuji za harašení zbraněma a bušení se gorilých samců do prsou, jo, jak jsme dobrý, tak přece jenom nemůže se stát, pane Skalický, že se to jako by zvrtne? Tak, stát se může vždycky všecko. Jednak je to lidské selhání, pak může dojít k selhání techniky, může uletět komukoliv třeba dron, může uletět na špatné území, může explodovat na špatném místě. To je poměrně, jak bych řekl, i docela obvyklá závada, že uletí dron, tam nemá. Takže to riziko samozřejmě je, bylo by velmi rozumné se těchto provokací, ať už ze strany Ruské federace, která bude pořádat nějaká cvičení, nebo ze strany NATO, vystříhat. Máme ještě tu situaci komplikovanou tím, že ti představitelé, kteří by spolu hovořit měli, což je Vladimír Putin a prezident Spojených států, tak spolu hovořit nemohou, protože, když to řeknu velmi slušně, prezident Spojených států je indisponován, že není schopen hovořit. Takže na rozdíl od té doby, kdy ve Spojených státech funkci prezidenta zastávala sice loutka, nicméně člověk, který byl alespoň schopen tlumočit to, co v tom telefonu slyšel, což byl třeba Obama, tak v současné době funkci jaksi prezidenta Spojených států zastává jedinec, který není schopen už vůbec nic. Jestli sledujete jeho extempore, ano. Tak poslední extempore ve Vietnamu bylo, že začal úplně z cesty vykládat nějaký příběh o indiánech z nějakého filmu. Takže jeho mluvčí ho vyplá, on odešel. Potom další extempore z minulého týdne, že byl dekorován nějaký významný důstojník armády Spojených států za celoživotní službu. A on v půlce toho ceremoniálu prostě beze slova odešel, protože nevěděl, kde je, nevěděl, kdo je, nevěděl co. Takže víceméně my máme ten problém, že v případě, že dojde k nějaké nehodě, tak neexistuje civilizované spojení dvou státníků, který by řekli, bacha, bouchnete u vás, něco nám ulítlo, něco jsme podělali, není to válka. Jo? To bohužel není možný, takže samozřejmě ta komunikace by mohla probíhat na nějakých nižších liních, to znamená šéfu zpravodajských služeb nebo něco podobného, nepochybně asi nějaká probíhá, ale to hlavní, co by mělo té válce zabránit, to je červený telefon a spojení dvou představitelů, tak to fungovat z důvodu toho, že ten Deep State, ten globální organizovaný zločin, si vybral tuto loutku, která jaksi nemá jaksi u funkce ani žádný, ani robota, jo, ani domácího spotřebiče už, tak tuto jaksi komunikaci znemožnilo. Takže o to vidím to riziko větší, že to, co bylo možné v době Chruščova a Johna Fitzgeralda Kennedyho, to, co bylo možné v době Brežněva a Nixona, takže to bohužel, nebo to, co bylo ještě možné v době Obamy a Putina, tak to možné dnes není právě, protože ten protějšek už prostě říkám, to je, má funkci mixéru, nebo prostě jak to popsat, nevím. Tak on taky prohlásil na nějaké veřejném vystoupení na dotazy těch novinářů. No já jenom poslouchám rozkazy. No. Jo, ale jako říkám, ten člověk je úplně mimo, je to, já samozřejmě si starých lidí a nemocných lidí chvážím, ale je potřeba, aby zastávali funkce, které jsou schopni plnit. Já si myslím, že tento člověk je schopen plnit funkci prostě nemocného důchodce. A co se týče viceprezidentky Harrisové, tak když si pustíte její projevy, tak to máte přes kopírák Pekarovou, že? To znamená, já jsem nevěřil, když mi jeden kolega říkal, hele bacha, to je, ta ženská má právnické vzdělání a byla prokurátorkou, což prokurátor ve Spojených státech musí umět nějakou retoriku, protože tam je to přesvědčování poroty a tak dále. A já jsem tomu nevěřil, že někdo tak primitivní mohl dělat tuto funkci. Já jsem se potom přečetl, že její životopis, zjistil jsem, že toho prokurátora dělal, nevím jakým úspěchem. Možná, že právě proto začala dělat politiku, že jí tohle nešlo. Ale takže tam samozřejmě
ta náhrada té loutky Bidena náhradou loutkou Harrisovou taky nic nevyřeší, protože prostě to je člověk prostě rozumu velmi mlého. Takže tam skutečně tady bohužel na téhle straně ten deep state, ten globálně organizovaný zločin si hraje svoji hru, ale ty loutky, které by měly nějakým způsobem prostě tu hru zastřešovat, víceméně měly by to představení nějakým způsobem manažovat, tak pochopitelně to nefunguje. Právě já jsem četl, když vyhrál Biden prezidentské volby, tak jsem četl nějaký komentář ve Spojených státech, nějakou prognozu nějakého politologa, a který tam tvrdil, že odhaduje, že Biden vydrží maximálně rok a potom se vzdá své prezidentské funkce kvůli zdravotnímu stavu. A protože by ve volbách přímo proti Trumpovi neuspěla ta Harrisová Kamala, takže potom ona převezme ten prezidentství, aniž by byla zvolena, a bude fungovat. Jenomže potom ona nedostávala žádný úkoly, pak měla jeden jediný úkol, se tam právě psalo, a to zajistit bezpečnost na Mexicko, hranici Mexiky a Spojených států, a ona nebyla schopná zorganizovat vůbec nic, působila velice trapně, takže Spojené státy poznali ten deep state, že zatímco u Bidena to je stařická demence, že dřív to byl docela schopný politik, tak u Harrisové to je tělesná nedostatečnost intelektu. No tak proto tam museli podržet Bidena. No je to opravdu zlý, protože teď dnešní zpráva je, že mluvčí sněmovny nějakým způsobem iniciuje impeachment, odvolání Bidena za jeho minulou korupci. Nejde o zdravotní stav, ale jde o ty korupční kauzy, které měl společně se svým synem. Takže uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet. Mělo by v americké sněmovně dojít k nějakému vyšetřování a uvidíme nějakým způsobem dál. Každopádně samozřejmě odvolání Bidena v současné době není asi pro Spojené státy a pro občany Spojených států vítězstvím, protože ze zákona jim tam nastupuje viceprezident a ano, to bude další hrůza. Tak a teďka, než se dostaneme k dalšímu bodu, s tím, co jsme si tady povídali, tak když jste mi poslal článek z Daily Mail o tom, jak se vyjádřil ten ruský generál, a otisku to, říkám, londýnský Daily Mail, tak kdybyste o tom mohl popovídat, pane Skalický, protože to ono to souvisí. Článek z 5.9., to znamená poměrně velmi čerstvý, a samozřejmě, abych necitoval prostě zdroje, které jsou nějakým způsobem na našem území prohibované, tak jsem si právě vybral Daily Mail, který to v té své elektronické verzi, to znamená Mail Online, se to jmenuje, zveřejnil, a je to článek, který napsal generál Alexandr Vladimirov, což je ruský vojenský teoretik, poměrně velmi respektovaný, a je to autor poměrně široce citované generální celkové teorie války ruské učebnice, která se nějakým způsobem bere vážně i na západě. Principem toho sdělení generála Vladimirova je poselství toho, že současný konflikt, který je mezi NATOem nebo mezi Západem a Ruskem a odehrává se na území Ukrajiny za ukrajinské životy, že nemůže skončit jinak než globálním jaderným konfliktem, protože obě strany hrají o příliš mnoho a nemohou si dovolit prohrát. To znamená, že v případě, že bude hrozit porážka Ruská federace sáhne k použití jaderných zbraní v případě, že bude hrozit porážka definitivní Západu, bude to Západ, kdo sáhne k jaderným zbraním. Takže to je víceméně taková velmi temná prognóza. Bohužel to není to redaktor Seznamu nebo nějaký podobný žumpy, je to prostě respektovaný vojenský analytik, byť už starší. A je víceméně potřeba, aby s tímto stanoviskem nebo s tímto materiálem se seznámili jaksi vedoucí představitelé
Já nemyslím, že Česká republika má nějaké vedoucí představitele, oni jenom vykonávají to, co se jim řekne, ale třeba i ti, kteří nějakým způsobem je řídí, protože ten krásný a poměrně příjemný svět v případě naplnění této prognózy generála Vladimirova tak zaniká společně s námi a je potřeba si nějakým způsobem zhodnotit ta pro a proti, jestli teda je potřeba zaniknout, anebo jestli by bylo dobré nějakým způsobem vyslechnout ty, já to beru jako vyznamenání, když někomu se říká chci mír, tak vyslechnout ty chci míry a třeba jej vyznamenat a uvědomit si, že to pokračování toho konfliktu vede prostě pouze do pekla. Na to se můžeme klidně navázat tím, co se tady v podstatě jakoby skrytě připravuje. Já když si vemu a zanalyzuju, nejdřív se volali doktoři, aby obnovili činnost obvodních komisí, obvodních nebo okrskových odvodních komisí, že prej se to, a zase tvrdili, že to se prej to dělalo, načež předseda lékařské komory Kubek řekl, že se to od 89. roku nikdy nedělalo, takže to vláda zase lhala, jako obvykle. To je jeden střípek mozaiky. Druhý byl ten, že se začali registrovat muži, kteří by mohli vhodní pro odvedení, to znamená, to, oni to měli nějaký specifický název. Dobrovolné předurčení, si myslíte? Ano, předurčení. Ano, paní ministrině mě měla, pokud se, nevím, k jakému datu je to údaj, ale měla velký úspěch, protože se dobrovolně předurčilo 30 kusů. Aha. Já jsem totiž to předurčení počítal s tím, že oni by vzali ty starší chlapy, který ještě mají vojenský výcvik. Ale bylo dobrovolné, to znamená, musel dobrovolné. Jste se zaregistrovat, musel jste tam aktivně prostě vyvinout úsilí a říkám, zaregistrovalo se dobrovolně údajně k nějakému datum, bylo to nějaké srpnové datum, 30 kousků. Hezky. A s ohledem na situaci, která je, tak samozřejmě docela by mě zajímalo, kolik z těch 30 kousků neprojde na hlavu. To je zajímavé. A další věc. Teďka vycházím ze slov jak paní Černochové, ministryně války, tak pana Řehky, a on, že se máme, Česká republika se musí připravit na vleklý válečný konflikt s možností jaderné, že může přerůst do jaderné války. Pokud to řekl aktivista, tak byl souzen a odsouzen za šíření poplašné zprávy. Máme tedy, pane Skalický, brát tato slova vysokých představitelů, ministryně a náčelníka generálního štábu České armády, máme to brát jako faktum, tudíž se máme připravovat na ten vleklý konflikt, anebo to je klasická poplašná zpráva, aby lidi vystrašili? Takhle, ještě nesmíme opomenout jednoho vrchního ředitele z ministerstva obrany, jmenuje se Jireš, to je taky takový zajímavý jedinec, který děsí stejně jako Černochová více než ruská propaganda. To je horší než Solovjevovy pořady. Jo? Když si pustíte na ruské televizi Solovjevovy pořady, tak Solovjev to je takovej, řekl bych, trošku kultivovanější nebo civilizovanější ten řeporiec. Řeporiec se neumí chovat, třeba se u toho slíkne nebo něco podobného, tak tenhle ten Solověv se umí chovat, umí volit výrazy, ale samozřejmě je podobný propagandista, jo? Má podobný styl propagandy. Takže Solověvové pořady, bych řekl, že jsou menší, jaksi menší hrůza než tyto výroky Černochové, Jireše a Řehky. Co se týče, pokud jde o realitu, dojde-li ke konfliktu mezi zeměmi NATO a Ruskou federací, tak bude-li Rusko samo, je vyloučeno, že by jaksi nedošlo na použití jaderných zbraní. V rámci použití jaderných zbraní se obě strany budou snažit svoje jaderné arzenály použít v první minutě, aby nedošlo k jejich zničení, to znamená, aby nebyly ochromeni. To znamená, dojde k zániku života na území, na kterém žijeme. Přežít může ten, kdo bude někde na poušti v Austrálii, v Buši, nebo někdo na nějaké dálné Sibiři,
možná někdo v nějakých čínských nepálských horách, ale tady v Evropě, ve střední Evropě samozřejmě ten život jaksi zanikne. Jo? To je, o tom jsem já bytostně přesvědčen, že prostě jestliže někdo bude řešit bezpečnost těch svých zemí, no tak pochopitelně ty jaderné prostředky odpálí v prvních minutách, aby nedošlo, protože samozřejmě ty jaderné prostředky toho protivníka budou namířeny na ta odpalovací centra, na ty místa, odkud by mohli ten protivník druhý ty jaderné prostředky odpálit, to znamená, že on je okamžitě použije, aby nedošlo k jejich zničení a aby došlo k jejich plnému využití. Takže budou zničena většina měst velkých na území Spojených států, dojde k nějaké té asymetrické odpovědi, na které Rusko pracuje, to znamená pokus o aktivaci houstonské kaldery a zničení Spojených států prostřednictvím přírodních sil, to znamená toho supervulkánu, který tam nějakým způsobem je, použití těch jaderných torpéd, které mají vyvolat vlnu tsunami. Samozřejmě Spojené státy odpoví maximální silou na všechna ruská větší města, která zmizí z mapy. Do toho se samozřejmě nějakým způsobem namotají prostředky protiraketové obrany, které samozřejmě budou zase nějakým způsobem vybuchovat v té atmosféře a způsobit zamoření a tak dále. Takže já si myslím, že kdyby k tomu desnou měl dojít, rozhodně to nebude vleklá válka, bude to velmi rychlá válka, bude to naprosto zničující. Paní Černochová by si to měla uvědomit, že taky už nebude si vybírat potom další kabelky. Co se týče těch zpráv, které nám dávají tito lidé, aby někdo se mohl dopustit trestného činu šíření poplašné zprávy, musí to činit úmyslně, je to úmyslný trestný čin, to znamená, on musí vědět, že to, co říká, není pravda. Já se domnívám, že ti lidé nejsou natolik chytří, aby věděli, nebo aby jim soud, policie mohl prokazovat, že to, co říkají, je, že vědí, že to je pitomost. Jo, to znamená, to je to, co třeba, na co rezignoval soud v případě toho procesu se Svobodným rádiem, s panem Skálou, s vámi, s panem, jak on se jmenoval? Václavík. S panem Václavíkem, to znamená prokazování té subjektivní stránky, ona to ten soudce asi rezignovat buď musel, nebo nevím, proč na to zapomněl odvolací soud, to znamená prokazovat to, že to, co jste říkali, že jste věděli, že to není pravda, tak pochopitelně v případě třeba podání trestního oznámení na paní Černochovou, tak nepochybuji o tom, že tam by ten soudce tím zaviněním, to znamená tou subjektivní stránkou toho trestního činu, to znamená tím, že by věděla, že říká nepravdu, by se tím zabýval a samozřejmě by to skončilo tím, že k žádnému trestnému činu nedošlo. Konec konců nemusíme jít daleko do minulosti. Máme tady plné mrazáky bláznivého vědce a protože on víceméně nějakým způsobem nekrát deklaroval, že to tak myslel, tak víceméně to, že umyslně šířil nepravdu, mu nikdo neprokázal. Přesně tak. Ale teďka máme ještě tady další problém. A to je ten, abych se vám přiznal, tak ono v souvislosti s tím, co by nám díky tomu konfliktu na Ukrajině mohlo hrozit, tak se to může zdát jako prkotina. Ale já pořád ještě věřím, že jedna i druhá strana k tomu nejhoršímu konci nesáhne a že každá válka jednou musí skončit a že ta válka na Ukrajině skončí taky jednou nějakou dohodou, i když si nejsem jist, jestli bude ještě Ukrajina v této formě existovat. Ale to je druhá otázka. Takže furt jsem o tom přesvědčen, že to tak nakonec dopadne a že ten svět zničen nebude. Ale pokud by nebyl, tak mě zarazil údaj. Dlouho se to nepsalo. Oproti, jedná se o počet sebevražd v České republice. Oproti roku 22 už máme teď, začátkem 9. měsíce to bylo, asi o 30 až 50%, ne procent, pokus nebo dokonaných sebevražd víc, nežli v tom roce, celém roce 22. A tam v tom článku, když jsem to četl, tak se psalo, že nejvíce znepokojivé je to, že to jsou většinou mladší lidé. A já jsem si potom, po tomhletom článku přečetl, že se v autě za sebevraždil upálením, strašná to smrt,
než náš nejlepší žokej, Minařík, a ve stejný den spáchala sebevraždu 22-letá skvělá jezdkyně na koních, která si vzala taky život nevím jakým způsobem. Pane Skalický, co toto značí? Já jsem si kdysi přečetl, že způsob nebo počet sebevražd vypovídá o hodnotě režimu a systému, který v té které zemi vládne. Jak to vidíte vy? Proč ten počet a proč ty mladší ročníky? Tak obecně bych řekl, že mladší ročníky jsou trošičku choulostivější, to znamená, a samozřejmě vůbec nechci někoho, kdo si sahne na život, odsuzovat, a je k tomu potřeba asi velká odvaha, velká statečnost, a rozhodně to nepoložuji za akt zbabělství nebo něco podobného, jak se o tom často mluví. Každý samozřejmě máme právo na život a smrt je součástí života, to znamená, že každý asi bychom měli mít právo ten život ukončit, když uznáme za vhodné. To je ale můj názor, samozřejmě většina posluchačů, kteří třeba jsou věřící, tak mohou mít názor jiný. Já se domnívám, že ten nárůst je samozřejmě daný nárůstem chudoby, nárůstem beznaděje, to znamená třeba pro mladé lidi bydlení je... Pakliže nemají rodiče, kteří jim ten byt dají, tak oni vědí, že už bydlet nebudou, že prostě budou se potloukat do konce života po nějakých nájmech, budou prostě z ruky do úst a nějakým způsobem takhle přežívat. To znamená, je to ztráta nadějí, která samozřejmě se pojí s tím snížením životní úrovně, které nám tady přinesla ta fialová hrůza. A předtím samozřejmě, abych nebyl nespravedlivý, i to Babišovo šílenství postavené na covidismu, tak je to o tom, je to samozřejmě o omezování práv a svobod, kdy lidé to cítí. Mně se v minulém roce stala taková poměrně nešťastná událost. Jeden člověk z mého okolí se rozhodl ukončit svůj život a shodou okolností to byl člověk, který to měl v hlavě zatraceně srovnaný. To znamená, ten člověk přesně věděl, kdo je kdo, co je co, přesně věděl, kdo je naším nepřítelem, přesně to tak funguje. To znamená, ten vývoj v České republice samozřejmě mu nepřidal, dostal ho do víceméně psychicky zoufalé situace a navíc se mu nedařilo v soukromém životě, takže bohužel už není mezi námi a já na toho člověka velmi, velmi jaksi smutně vzpomínám, protože každý rozhovor s ním byl velmi zajímavý a velmi obohacující a chybí mi, ale prostě i to prostě mě potkalo, že prostě člověk z mého okolí ukončil svůj život a bohužel takhle jsme přišli prostě o velmi kvalitního občana České republiky, velmi poctivého občana České republiky, mladého občana České republiky a prostě je to v té beznaději a samozřejmě naproti tomu u těch úplně nejmladších ročníků jde taková ta choulostivost, potřeba nějakým způsobem prostě se zviditelnit, otázka samozřejmě, co je sebevražda, co je demonstrace sebevraždy, co je u nějaké upozornění, že chce ten jedinec, aby si ho někdo všímal. To je prostě zase věcí psychiatrů. Já si myslím, že úplně nejodbornější názor by na to dal pan doktor David. Můj názor je právě ten, že chudoba versus beznaděj, versus to společenské klima, versus ztráta svobod a samozřejmě nástup té generace, která je velmi choulostivá. Tak to, a je to samozřejmě velmi smutné, ale já osobně si myslím, že ty lidi na to mají právo ukončit svůj život, byť způsobí smutek svým blízkým, byť způsobí smutek třeba rodičům nebo něco podobného, je to jejich právo, ale samozřejmě, než to právo využijí, tak by měla ta společnost udělat všechno pro to, aby je od toho úmyslu odradila. Já s vámi naprosto souhlasím, já mám stejný názor, protože každý člověk má právo od přírody o sobě rozhodovat sám. Ale další věc, ještě další otázka, pane Skalický. Já jsem nedávno hovořil s jedním člověkem, který mi říkal, je to voják, a říkal mi, že mají nějaký kroužek, kde je nějaký ten, je to sportovní oddělení, já nevím, toho
Ježíš, jak si střílej po sobě ty barvy. Paintball. No. A tam, že se hlásejí lidi, mladí kluci i holky, ale on by jako původem voják říkal, že ani maximálně 10% z těch mladých by vydrželo, kdyby byla braná vojenská služba, ta dvouletá, takže jenom 10% by vydrželo přijímač a těch 90% by se jednoduše zhroutilo a fyzicky by to vůbec nezvládlo. Jak jsou na tom ti mladí dneska špatně? Protože oni totiž prý už systémem nejsou vychováváni k odolnosti. No, ten bohužel to jde ruku v ruce, ta fyzická odolnost s tou psychickou. Ano, to je ano. I částečně i odpověď na ten nárůst sebevražd. A samozřejmě to jde ruku v ruce se vzděláním. Nedávno mě potkala studie, která přišla z Německa, která říká, že v roce 1899 Německo vykazovalo 1% analfabetů, v roce 1912 prakticky analfabetismus vymítilo a v současné době Německo vykazuje 12% dospělých analfabetů. Hmm. Takže takhle vidět, jak nějakým způsobem funguje školství na západě. My máme třeba poslankyni ODS Zajíčkovou, teďka nějakým způsobem to je Zajíčková je víceméně najatá na tu extrémně nejšpinavější práci ve školství. Hmm. Ta stojí za těmi univerzálními záchody a za tím genderem, za tím mrzačením těch dětí, že jo. Došlo ke střetu mezi poslankyní Zajíčkovou a Radkem Sarkozym, který je nějakým způsobem jakýsi funkcionář pedagogických spolků, a minister Beck to samozřejmě řešil z té rady toho pana Sarkozyho vyhodil. Ano. Jo, to znamená, tady je potřeba skutečně nějakým způsobem destruovat, je to komplexní program debilizace západní populace, destrukce školství a destrukce společnosti, a samozřejmě ta destrukce společnosti v sobě nese i tu destrukci fyzickou, to znamená vytvoření prostě co největšího počtu invalidů, mrzáků, naprosto neschopných lidí čehokoliv. Jo? A pochopitelně se to přináší, vytvoříme-li hodně hloupou společnost, tak ta hodně hloupá společnost bude tolerovat hlupáky a darebáky ve vládnoucí garnituře, protože ona na to nepřijde, že ty lidi jsou hloupí, zlí, že jsou to zločinci nebo něco podobného. Takže potom pochopitelně tady máme, já třeba poměrně velice často sleduji Svobodný trh, což je takový pořad, který dělá paní Hana Lipovská, a ta se teďka věnovala v jednom dílu té stupiditě, jak 66 většinově zahraničních firm žádá Fialu, aby prosadil takzvané manželství pro všechny. Manželství pro všechny samozřejmě zaručeno naší ústavou, ale není zaručeno ústavou manželství pro všechny se všemi, což bych řekl, že je i dobře. A oni právě nechtějí manželství pro všechny, ale oni chtějí manželství pro všechny se všemi. A těch 66 většinově zahraničních firm se zaštítilo tím, že tento stát vydělá 37,6 miliardy korun, když tuto zvrácenost jaksi se podaří prosadit, a vzali si jako podklad materiál, jako bych řekl lejno, vytvořené jakousi bojůvkou, která se jmenuje Open for Business, kterou právě třeba paní Lipovská, oslečna Lipovská, v tom svém svobodném trhu nějakým způsobem rozebrala. To znamená třeba, že v těch 37,6 miliardách, které státu jakoby by měly přijít, když tu lumpárnu nějakým způsobem se protlačí, tak se tam obráží nějaké poplatky za svatbu, které u nás nejsou, že jo? Protože jsou za ty údaje ze Spojených států. Pak se tam nějakým způsobem třeba hodnotí, kolik lidí se nebude muset léčit na depresi, protože se nemohlo vzít jako řádnou svatbou, ale údaje vzané z Indie,
A pak je tam třeba údaj o diskriminaci, který není uveden v penězích, ale v osobách, což je naprosto jako úplně prostě jako psychopatický. Jo? Takže 66 vrcholních manažerů firm, jako je třeba Škoda Auto, se podepsalo pod naprostý lejno a buď odpovědě, buď si to vůbec nepřečetli, co podepisují, ale tím pádem nejsou lidmi na svém místě, protože podepisují něco, o čem nic neví, co si nepřečetli, anebo jsou natolik hloupí, že to lejno vytvořené Open for Business víceméně neodhalili, jaký je to paskvil. Takže pouze hloupá společnost může tolerovat tyto hloupé ředitele a hloupá společnost může tolerovat Pekarovou, Adamovou a Černochovou a tak dále, protože neprohlédne, co to je za riziko. Já jsem vzal příklad právě z toho, protože teďka momentálně je to projednávaná věc, z toho takzvaného manželství pro všechny se všemi. A je to jenom prostě na základě toho, jak je něco prolhaný, zmanipulovaný, a ve chvíli, kdy není schopen si to někdo otevřít a přečíst, ale nicméně se po to podepíše, a teprve slečna Lipovská, která nějakým způsobem je ekonomka a která si to prostuduje a řekne, jako uvědomujete si, co ty lidi podepsali? Uvědomujete si, jaký nesmysl podepsali, po co se jak lhali úmyslně, anebo z úplný hlouposti. Jo? Takže tohle to nám prostě vládne a tohle to třeba vládne těm korporacím, které nějakým způsobem tady podnikají, a podle toho samozřejmě ta naše společnost vypadá. Ono to taky souvisí, už jste se tady zmínil, v souvislosti s Babišem a jeho covidové šílenství, tak my tady máme to WHO, které nám tady pomaličku polehoučku zase už leje do hlav, že se blíží neléčitelný covid a já nevím, co ještě, a už se tady připravují na to vakcíny a už to zase budou chtít spát do lidí. Ale já jsem si přečetl přednášku americké novinářky, a ona to je vědkyně spíš, Naomi Wolfová, která... Ano, je to v českém překladu pro posluchače na otevři svou mysl. Je to neuvěřitelně krásný, je to neuvěřitelně fantastický, každému doporučuju. Přesně, tak kdeže to je? Na otevři svou mysl, pan Formánek to přeložil. Aha, tak to já jsem neviděl. Jo, to znamená, je to v českém jazyce, nemusí to studovat v angličtině, je to poměrně dlouhý, to asi hodinový. Ano, a je to samozřejmě taky strašně smutný, protože to je to analýza těch uvolněných materiálů od Pfizeru, které americký soud víceméně nařídil, že se musí zveřejnit, tak tato dáma to analyzuje v těch důsledcích, které ten pokus na lidech, já jsem to v životě nenazval jinak, než jako pokus na lidech, které přinesl tu katastrofu. A ten pokus na lidech srovnává právě, protože ona se odvolává na to, že je židovského původu a že za holokaustu zemřelo asi 9 jejich členů rodiny, tak srovnává právě s nacistickými hrůzami tento zločin, který byl spáchán v rámci toho covidismu, co se týče toho pokusu na lidech. Takže kam doporučuji to každému slednout, je to slabší povahy zapláčí nad tím. Je to, ona to nazvala vyloženě český experiment ve stylu Mengeleho, tak nějak. Ano, ona se odvolává právě na ten svůj židovský původ s tím, že ta její rodina zažila něco podobného. Jinak, vážení posluchači, a pane Skalický, co je zajímavé, tam zveřejnilo se, že se provedlo 10 000 dokumentů, na kterých se podíleli tisíce a tisíce odborníků a nakonec zjistili, a statistiky to dávají za to, že ti očkovaní tak se šíleným způsobem zvedl autismus. Asi o 1600% se ve Spojených státech po očkování zvedl autismus u dětí, ale je tam i syndrom nálého úmrtí kojence. A to znamená ty, kteří byli očkovaní, anebo se narodili očkovaným rodičům. A to je všechno způsobené vakcínami. Pane Skalický, co můžeme poradit našim posluchačům, protože já se obávám, že ten ministr Válek, který by se měl jmenovat Urválek, tak který není schopen zajistit pro nás léky, které tady byly běžně už
předminulé nebo k začátkem minulého století, nebo v polovině minulého století, kdy se objevil penicilin od Fleminga, tak tady byl běžně, dneska není, tak ten už tady vyhrožuje, že nám už budou objednávat vakcíny a budou se snažit to do nás nacpat. Takže co poradit lidem? Já osobně jsem přesvědčený, že já si to do sebe píchnout nenechám. Tak samozřejmě asi nikdo nechceme hrát ruskou ruletu, že jo? Ano, to je ano, takový ano. Ten klasický, máte revolver, nabijete jednu komoru a zkusíte si to proti hlavě, jestli tam je nebo není, když roztočíte předtím válec. Takže to odmítám hrát samozřejmě a hrát to nebudu. Mám obavu o řadu lidí, které znám, kteří tomu té propagandě podlehli a kteří ten pokus na sobě nechali spáchat, protože podle oficiálních údajů našeho ÚZISu, které byly zveřejňovány prakticky až do půlky roku 2022, tak tam začalo vycházet, poměrně velice dlouhou dobu vycházelo, že ti, kteří ten pokus na sobě nechali spáchat, tak i vůči té nemoci, vůči které měli být imunní, tak mají zhruba dvakrát větší náchylnost, než ti, kteří ten pokus na sobě spáchat nenechali. Ano, ano. To znamená, mají poškozenou imunitu a jestli bude rozšířen nějaký virus, ať už přirozeně nebo uměle, spíš bych typoval, že uměle, víceméně v pokračování nahánění strachu lidem po té, co přestane fungovat ukrajinský strach, tak pochopitelně tito lidé, kteří tu imunitu měli poznamenanou, ji možná budou mít poznamenanou dále. A otázka, co to s nimi udělá a jak to nějakým způsobem na ně zapůsobí, tam bych asi se na to zeptal paní doktorky Pekové, pekám, nejsem expert. Hodlám ji oslovit. Víš, že jsem se nepříjemně mýlil někdy v dubnu roku 2020 na vlnách Svobodného rádia, kdy jsem nevěřil paní doktorce Pekové její výrok o umělém původu covidu, tomu se přiznávám posluchačům, můžu si to konec konců v archivu najít a samozřejmě teď chápu, že paní doktorka Peková má vyšší znalosti a viděla, když se na ten virus podívala, tak asi viděla, co to je za čas. Jsem si původně myslel, že skutečně to přichází z té vnitřní Číny, kde prostě ty viry se rodily těch tisíce let a byly ty různé pandemie, chřipky o tom teď a tak dále. Takže za to se ještě posluchačům omlouvám, že jsem tenkrát paní doktorce Pekové nevěřil. A paní doktorce samozřejmě jsem se chtěl omluvit, ale bohužel nedorazila tenkrát, nemohla dorazit na to setkání Svobodného rádia. Nicméně prostě uvidíme, jak se vyvine situace dál. Zatím ta retorika směřuje k další pandemii. Vím, že jeden europoslanec, tuším, že chorvatský europoslanec víceméně to glosoval tím, že by raději uzavřel smlouvu s kolumbijským drogovým kartelem než s WHO. A mám teda obavu samozřejmě z toho, jak to dopadne, zejména na ty lidi, kteří ten pokus na sobě nechali spáchat, zda ta imunita bude ovlivněna nebo nebude. Samozřejmě to, co padlo v tom rozhovoru, který jsme zmínili, tak ty údaje jsou velmi smutný a je to skutečně prostě popis toho pokusu na lidech, který samozřejmě nikdy nemělo dojít, který prostě byl zločinný od začátku. Tak, vážení přátelé, první hodinu povídání se skvělým Janem Skalickým máme za sebou. My si teď dáme 4 hodinu přestávku a pustíme nějakou muziku k tomu. A vy můžete psát dotazy na pana Skalického, připomínky na telefon studia Beta 731 720 756. No a od 8:45, až budeme opět online, tak můžete i volat přímo do vysílání. Pane Skalický, zůstaňte prosím připojený a... Ano, zůstanu připojený a če budu čekat. Běžte na 9 se ozvu, díky moc. Také děkuji. Tak máme po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Ano, slyšíme se, přeji dobrý večer vám i posluchačům ještě jednou dnes. Taky vám přeji ještě jednou dobrý večer. A než dáme prostor posluchačům, tak by mě zajímal ještě váš názor na ta strašlivá neštěstí, která postihla teďka svět. Ono toho teďka nějak přibývá. Zaprvé to zemětřesení v Maroku, kde
je asi 3000, jak jsem se dočetl, mrtvých, ale dneska jsem teďka o přestávce četl vyjádření nějakého televizního pracovníka z Al Jazeera, která poslala ten štáb do Libie a tam to spláchlo celá města. A tam ten redaktor tam říká, že počítá, že těch obětí se budou počítat na pětimístná čísla. Takže to je strašlivé. Co tomu říkáte, co se to děje teď na světě takového? Třeba v té Libii, když tam jsou pouště. Takhle, já se domnívám, že se to dělo i stále předtím, akorát to zpravodajství samozřejmě bylo trošku jiné. Nikdo neměl mobilní telefon, aby si to nahrál, nikdo neměl to mobilní telefon s fotoaparátem, aby to vyfotil a byly pouze zpravodajské agentury, které vysílaly nějakým způsobem své zpravodajské štáby na dané místo. Když byl ten štáb náhodou někde jinde, tak samozřejmě ty záběry nevznikaly. Takže spíše to o tom, že ten tok informací je úplně jiný a my víme o všem, co se kde šustne. To znamená, nemyslím si, že dochází k nějaké katastrofě jaksi přírodní. Ta příroda samozřejmě od doby vzniku planety se mění a k těm katastrofám a změnám na povrchu té planety dochází a jsou to přírodní jevy. Rozhodně samozřejmě ten klima alarmismus, to oteplovačské náboženství se na tom přiživuje, ale jenom jako parazit, to znamená, nemá to žádné jaksi jádro reálné. Ale třeba jsem si díval na statistiku požáru, teď jsme byli zprávami zavlažování o požárech v Řecku a ano, Kanadě. O požárech na Maui. A víceméně ta statistika požárů lesních říká, že teď je těch požárů méně, než jich bylo třeba před 15 lety. Když to máme čistě jako na graf. Ano. Jenomže před 15 lety jsme neměli ten videozáznam, neměl každý ten mobilní telefon, aby to nahrál, každý se nemohl stát zpravodajem nějaké agentury jako občan s tím, že něco natočí a něco někam pošle a komentuje. Takže já bych řekl, že to je o informačních tocích. To je samozřejmě na jednu stranu je to hrozně dobrý, že víme, co se kde děje a ty informace tečou strašlivě rychle a prakticky globálně. Na druhou stranu je to poměrně velmi nebezpečný v tom boji za debilizaci populace, protože ta přemíra informací, která je, vám umožní zahlušit něco podstatného. To znamená, ve chvíli, kdy ta vládnoucí garnitura, kdy ten deep state, ten globálně organizovaný zločin chce, aby se lidé na něco neorientovali, aby o něčem nevěděli, tak ta média, která buď jim patří nebo je ovládají, tak jim dá pokyn, aby to vymlčela, to znamená, aby o tom neinformovala, nechá pouze nějakým způsobem postihovaný nebo perzekuovaný alternativní média. Samozřejmě ta jsou nezávislá, ta si řeknou, co chtějí, ale ty jsou samozřejmě tlačena na okraj té společnosti. A naopak tu společnost něčím zahltí. To znamená, zveličí nějakou přírodní katastrofu nebo zveličí nějaký dopady nějakého konfliktu. My třeba typicky v České republice, když se na to zaměříme, tak my jsme nějakým způsobem saturováni tím konfliktem na Ukrajině. Ten konflikt je samozřejmě představován pokřiveným způsobem, neobjektivním, minimálně v tom, že je představován občanům České republiky, že ta válka vznikla v únoru 22, byť sám Zelenský trvá, říká, že teda je od roku 2014 a tak dále. Ale přitom na světě běží 32 válečných konfliktů. Ať už je to Jemen, ať už je to, jak jsou to nejrůznější africké konflikty. A samozřejmě tam nás nic nezajímá. Jo? Protože pochopitelně ten globální organizovaný zločin to nemůže využít k masírce občanů České republiky. To znamená, to, že umírají lidi v Africe nebo v Asii, to pro nás zajímavé samozřejmě není, o tom se neinformuje, maximálně někde pod řádkem. Jo, takže to je o tom, že prostě ta přemíra informací umožní zahltit ten prostor tak, že ten DAF, ti lidé, kteří nějakým způsobem nemají čas studovat dlouhé hodiny všechny možné zdroje, indické, čínské, ruské, americké, tak
pochopitelně se svezou s tím, s tou objednávkou té debilizace svojí, kterou si ještě zaplatí přes nějaké koncesionářské poplatky, a je jim přesně do hlavy vtlučeno to, co jim do hlavy vtlučeno má, už třeba jenom s tím, aby bylo něco jiného zamlčeno. Jo? Takže to je, to vidím jako poměrně velký problém. Třeba úplně zmizelo z mediálního prostoru, zmizela oficiální informace šéfa výboru pro atomovou energii, který víceméně dokladoval, že v záporožské jaderné elektrárně, přitom když ji obsadila ruská armáda, tak bylo nalezeno 30 tun plutonia a 40 tun obalceného uranu. Hmm. To znamená jednoznačně, Ukrajina se snažila postavit jadernou zbraní. Jiná informace z toho nedá se usoudit. Jo? A toto se vymlčí, byť ta informace padla i v mainstreamu, ale někde drobným písmem na páté straně a jednou. Jo? Ale to, co chceme těm lidem nějakým způsobem vtlout z hlavy, ne my, ale samozřejmě ten globální zločin, tak pochopitelně bude opakovat každý den, každý den, každý den, a do toho dá třeba něco zajímavého, kdo se s kým vyspal a já nevím co, a nějaký show business a podobné věci, to, co lidi nějakým způsobem táhne, to, co prostě třeba i ty jaksi duševně nebo slabší jedince nějakým způsobem láká, tak to tom si počtou, tam si v tom porochní a se to podstatné, které nějakým způsobem v tom prostoru, byť ten mainstream ty věci zveřejní, on je úplně třeba nezatají, oni někde vyplavou, ale vyplavou tak, aby si jich ten adresát té manipulace, adresát té výchovy, v vozovkách výchovy, to znamená toho přetváření na toho robota, na toho hlupáčka, který potom ten hlas hodí správné straně, která mu bude určena, tak aby si to nevšiml, aby na to nereagoval, aby reagoval na to, na co reagovat má. Takže to je zase nevýhoda toho stavu, víceméně toho obrovského, té informační dálnice, jaký definoval v rámci vytvoření internetu Gates, to znamená toho té přemíry informací, kde někdo jiný než vy vám vybere, co vám předloží, a vy už nemáte kapacitu hledat něco jiného. Máte naprostou pravdu a jako příklad můžeme uvést, jak náš mainstream tady opakovaně psal, že ruský dron zalítnul za rumunskou hranici a spadl na území Rumunska a že si zavolali ruského vyslance na kobereček, jak se psalo. No a když se podíváte na jiný zahraniční mail, teda stránky, no tak jsem se dočetl, že on ten dron spadnul na ruské území asi 5 kilometrů od hranice. Takže... Ano, ale jako víceméně tady skutečně to lhaní je už naprosto jaksi otevřený, a přesto ty lidi jsou nějakým způsobem tou propagandou tak jako vymývaný, že jsou ochotni znova těm informacím nalítávat furt do kolečka. Je to pořád, je to jakoby vztah násilného muže a submisivní ženy, kdy stále dokola ta žena prostě je bitá a vždycky se z toho otřepe a zase prostě uvaří tu večeři a neodejde a zase se nechá zmlátit a zase se to nějakým způsobem jaksi opakuje. Tenhle prostě, tak bohužel tohle je vztah toho, té manipulace vůči těm lidem, těm obětem, kterým je ta manipulace určena, aby ovlivnila jejich myšlení. Tak jdeme na SMSky. Dobrý večer ve spolek. Zajímalo by mě, jakou roli v konfliktu na Ukrajině hraje Vatikán. Má vůbec papež nějakou pravomoc či vliv jako prostředník a posel míru? Děkuji, zdraví antivaxér, dezolát a chci mír, Jiří Langmajer. Já se domnívám, že role Vatikánu je minoritní z toho důvodu, že papež samozřejmě, já si ani nemyslím, že třeba věří v Boha ten člověk. To je jedna věc. A druhá věc, on se vyjadřoval velmi jaksi pozitivně k tomu, k potřebě uzavřít mír, to samozřejmě musím mu nechat. Na druhou stranu vliv katolické církve v Rusku je, bych řekl, docela nulový a vliv katolické církve na Ukrajině potažbo teda v rámci ovlivňování toho Deep Stateu je, bych řekl, také nulový. Naopak Deep State ovládá Vatikán.
To znamená, já bych řekl, že Vatikán je ovládaný Deep Statem, ale rozhodně nebude ovládat Deep State a neovládá ani Ukrajinu, ani Ruskou federaci. To znamená, papež může vydávat prohlášení, vyzývat, modlit se a to je tak všechno, co může. Na druhou stranu papež teďka hrozně naštval Poláky a vůbec ty chci války, protože on prohlásil, a já jsem se velice divil, že ten konflikt na Ukrajině vznikl proto, že Rusko bylo k tomu útoku vyprovokováno od roku 2014. Ale víceméně to, jako, s tím asi se nedá polemizovat, nicméně já bych řekl, že nenaštval všechny Poláky, že naštval pouze tu polskou hlasitou vládoucí elitu. Ten polský národ ty otázky, jak uvažuje, ale prostě reálně si myslím, že kromě těchto prohlášení a modlitby s tím příliš mnoho neudělá, protože neovládá masy ani na Ukrajině, ani v Ruské federaci. Co se týče té Ukrajiny, tak tam samozřejmě katolická církev nějaké kostely má, nicméně to ovládání Ukrajiny je plně v rukou Deep Stateu. Konec konců, co jsme viděli teďka, zatčení Kolomojského, útok na jeho majetek, to znamená osoba, která dosadila Zelenského, která mu zaplatila volby, tak ta je odstraněna, protože pochopitelně řízení Zelenského si plně převzal Deep State a ten globální organizovaný zločin, to znamená, že ten místní organizovaný zločin, který představil Kolomojský a který si tuhle svou tečku jako by vybral a zvolil, to byl jeho osobní bavič, tak ten šel stranou a otázka, jak to vůbec s ním dopadne, jestli to přežije nebo nepřežije. Přesně tak. Mouřenin vykonal svou práci, mouřenin může jít. Tak. Přesně tak. Jako, ten globální organizovaný zločin bere všechny osoby, všechny, jako spotřební materiál. To znamená, jakákoliv loutka, která dohraje svoji roli, nezajímá je, co se s ní stane. Vůbec. To je, já to, jak jsem to jednou říkal u vás na Svobodném rádiu a říkám to znovu, měli byste to uvědomit všichni, kteří tomu slouží. Jakmile dohrají svoji roli, budou nahrazeni a je úplně jedno tomu globálnímu organizovanému zločinu, co se s nimi stane. Přesně, úplně jedno. Tak, úplně jedno. Tak další dotaz. Dobrý večer. Při včerejším výročí 11.9. by mě zajímal názor pana Skalického na tuto věc. V diskuzích někteří tvrdí, že VTC 7, to je ten barák, co spadnul až na později. Později a bez příčiny. A bez příčiny. Takže spadl kvůli rozsáhlým požárům. Přitom požárů v mrakodrapech bylo po světě vícero a nevím o tom, že by se kvůli požáru některý mrakodrap takhle zřítil. Ježiš, teď se mi to ztratilo. Tak jestli se mýlím, rád se poučím. Děkuji, ptá se posluchač Jiří. Na internetu je řada záběrů z pádu té budovy číslo 7 a ty záběry rozhodně neprokazují, že v té budově zuřily nějaké požáry, které by byly schopny ohrozit její statiku. Spíš to, co je na internetu dostupné k demolici budovy číslo 7, vypadá jako řízená demolice. Všechny ty dvě. Já jsem viděl videa, bylo to několik videí, které pořizoval senátor Spojených států Ventura. Ano, Jesse Ventura, bývalý guvernér jednoho státu, nespomínu si, jaký Jižan. Pořadu. Jo? No, tak ten tam jasně říkal a dokazoval, že to bylo nejdřív rozřezáno, pomazáno a rozřezáno nějakým permitem. Jo, termitem. Nebo termit, no. Víceméně, skutečně to, co je na internetu dostupný, tak to nesvědčí o tom, že ta budova byla zachvácena nějakým požárem, který by mohl být pro její statiku fatální a najednou se prostě budova začne řítit klasicky jako odstřel. To znamená, tak. Když věří člověk svým očím a jsou to videa z doby, kdy ta videa se ještě tolik nefalšovala, to znamená, jsou to historická videa stará z té doby, tak nemůže mít jiné vysvětlení, než že se jednalo u budovy číslo 7 o nějakou řízenou demolici. Ale ono taky, já jsem potom viděl video, kde tam mluvil letecký inženýr a ten ukazoval zpomalený záběry, že při jakémkoliv nárazu velkého dopravního letadla na tvrdou překážku,
tak by nejdříve samozřejmě došlo k deformaci přídě, ale utrhly by se přinýtované několika tunové motory. Ty nity by ten nárost nevydržely. A tady u těch dvou letadel, co vlítly údajně do toho, tak se žádný motor neutrhl a ty letadla se tam úplně ztratila. Zkrátka dobře, dneska už v Americe, ve Spojených státech, už 80%, to jsem se někde dočetl, 80% lidí věří, že to bylo řízená demolice a že to nebylo způsobeno těma letadlama. Říkám, u té budovy číslo 7, tam prostě vidíte, budova stojí, plameny z ní nešlehají, kouř z ní nejde a najednou se začne hroutit. A ještě navíc tam byla, a já to jsem viděl, taky to video, jak anglická reportérka říká, a právě spadla další budova, ta číslo 7, a ona tam ještě 20 minut stála. A ona tam ještě, ano, prostě dostala informaci, ano. Někdo zbobral režii prostě. Takže asi takhle. A jenom malý takový přípodotek. Prezident George W. Bush mladší před tím 11. zářím žádal kongres o navýšení války proti terorismu, tedy peněz na zbrojení. Kongres mu to zamítl. Tak se potom za nějaký čas stalo 11. září, spadly dvojčata a ta sedmička, ta budova. Mimochodem v té budově měl být uložen zlatý poklad, který se údajně rozstavil v té sedmičce. A názem kongres přistoupil na zvýšení rozpočtu na zbrojení nad jakoukoliv mnohem vyšší míru, než jakou žádal u toho zamítnutého návrhu prezident Bush. Takže tady jasně vidíme, jak se dělá politika. Jasně. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Zdravím vás i vašeho hosta. Velmi zajímavý pořad. Mám pro vás i vašeho hosta otázku. Zda byste mi mohli vysvětlit pojem Torontské protokoly z roku 1967. Děkuji za odpověď. S pozdravem Karel z Moravy. Kanadský novinář Monast, francouzsky píšící, v roce 1967 zveřejnil materiál, kde popisoval dohodu toho globálního organizovaného zločinu na budoucím uspořádání světa. On to zveřejnil někdy v 90. letech a mělo se to stát v roce 1967. Ano. A k té dohodě, k tomu jednání o uspořádání světa mělo dojít v roce 1967. On to zveřejnil někdy v 90. letech. Víceméně je to zavádění toho teroru, který nějakým způsobem do toho ten západ v současné době upadá nebo upadl. Ať už je to boj proti ozbrojenému obyvatelstvu, to znamená likvidace ozbrojeného obyvatelstva, nějaké jakoby něco jako sociální kredity, ztráta svobod, ožebračování těch lidí. Torontské protokoly víceméně jsou ke stažení na internetu, jsou i v českém překladu. Takže pěkný fuj materiál, nicméně my nevíme, zda to byla nějaká umělecká tvorba toho pana Monasta, to znamená, zda to napsal něco jako Orwell 1984, anebo jestli skutečně někdo z toho okruhu těch zločinců, kteří tuto novou apokalypsu na planetu chystají, jestli promluvil a dal mu nějaké svědectví. Skutečnost je taková, že v okamžiku, kdy ty protokoly zveřejnil novinář Monast, tak v Kanadě začal mít problémy něco jako disident v Sovětském svazu za Brežněva, takže začal být policejně perzekován, začal být zatýkán, vždycky byl odněkud odvlečen a podobné věci a jeho zdravotní stav se začal rapidně zhoršovat a po jednom zatčení, zase naprosto bezdůvodném, kdy byl ve vazbě asi den, tak byl propuštěn a doma zemřel. To znamená, my ani nevíme, jestli byl zavražděn nějakou tou zločineckou tlupou v Kanadě, nějakými těmi pohůnky toho globálně organizovaného zločinu, anebo zda byl nějakým způsobem psychicky terorizován tak, že prostě zemřel přirozenou smrtí, ale přirozenou teda samozřejmě v uvozovkách s tím, že byla vygenerována nějakým psychickým terorem. Každopádně ten novinář je po smrti.
za velmi záhadných okolností a torontské protokoly jsou ke stažení na internetu, naťukněte si to, stáhněte si to, je to poměrně zajímavé čtení, ale říkám, nikdo není schopen v současné době říct a nemáme se koho zeptat. Je to reportáž, to znamená, někdo promluvil o svinstvu, které se na nás chystá, anebo je to vaše umělecké dílo, jak se díváte vy na svět, stejně jako se díval třeba ten Orwell v tom svém díle 1984, které teda bohužel se také naplňuje. Ano, ono, ty náhlé úmrtí, tak ono to je opravdu velmi zajímavé, protože kromě Monsanta taky náhle a v podstatě nevysvětlitelně zemřel novinář Ulf Kott, který napsal knihu Koupení novináři. Ano, to bylo odhalení víceméně korupce novinářů americkou zpravodajskou službou. Také víceméně většina významných novinářů, kteří jaksi se odmítnou prostituovat tomu globálnímu organizovanému zločinu, náhle umírá. Přesně tak a nebyl jediný. Stejně tak zemřela jedna novinářka ve Spojených státech náhodně, která zase začala psát hned ze začátku pravdu o tom covidu. O covidismu, přesně tak. Bohužel těch obětí je tam poměrně dost. Aby to byla náhoda, tak je to pravděpodobnost jednaků třeba několika bilionům, že? Aby lidi poumírali tímto způsobem. No a ono to už začalo, jestli se pamatujete, tak to začalo, když byl zvolený Obama, tak havajský šerif tenkrát dokladoval, že jsou padělaný jeho listiny narození, že se nenarozil ve Spojených státech, že tam na tu Havaj přijel už jako živej a že se nenarodil na té Havaji, že se to tam zmanipuloval. Čímž pádem nesplňuje podmínku pro volbu prezidenta. Právě, že se narodil v Keni, kde žije jeho otec a všechno příbuzenstvo, že jo. A tento šerif, který byl jinak, tak jsem si přečetl, pro 30-leté v službě velmi vážený, tak náhle zahynul při automobilové nehodě, kde do jeho stojícího šerifského auta vjel ohromnou rychlostí velký velikánský kamion, který nikdy nebyl vypátrán. Přesně tak. Takže tohle to je to. Ale zase na druhou stranu podívejme se, v Rusku zase padají z oken. A nebo hořejí letadla, že jo? Ano. Takže to bylo k tomu, k těm protokolům. Já jsem taky četl ty protokoly a já nevím. Abych se vám, pane Skalický, přiznal, tak já nevím, jestli je to pravda, tak je to strašný. A jestli je to přikreslený, tak je to taky strašný. No tak je to strašný, že se to naplňuje. Že se to naplňuje, přesně tak. Je to strašně, se to nevím. Víte, já jsem v roce 2015 přečetl, a je to do dneška na YouTube, Štrasburské memorandum. Tam se totiž, to bylo memorandum, kde se sešel tehdejší předseda Evropské komise, papež František a patriarcha Kiril, a v podstatě tam bylo naplnění a v podstatě far plán taková toho, co se bude všechno tady v tom světě dít. Byla tam popsaná inkluze, manželství pro všechny. Bylo tam popsané všechno, co se teďka tady děje. Nikdo mi nevěřil, tam mi lidi dokonce psali, že jsem se zbláznil, nebo že to je falešné. Ale když jsme potom si vzali Štrasburské memorandum, teď po čase, a zkoumali jsme ty data, která tam byla uvedena, jo? Tak jim to sedí všechno. Tak přesně tak. Tak to sedělo. Přesně tak. Ježíš, tam někdo něco vrtá. U mě ne. Tady taky ne. Tak vážení, další, jak prohlásil John Lennon. To tady píšou Sean, ale John Lennon. Mého otce Beatla, jo, Sean Lennon, aha, to je syn Sean, jak prohlásil Sean Lennon, mého otce Beatla Johna zavraždila mašinerie USA, aby umlčela jeho mírové hnutí, neboť si byla vědoma, že on jako jeden z mála může zvednout miliony odpůrců války ve Vietnamu. Dnes tam začal Biden mluvit o Indiánech. Vědí vůbec oni mladí, že policie USA
zastřelila protestující studenty. Proto vás prosím, pane Kapal, pouštějte jeho píseň Dejme šanci míru. Děkuji, Vašek VPS, vaše pořady a hosté jsou mimořádné. Takže já tu písničku nemám, ale řeknu to Martinu Dukátovi, ten jít se žene a dá jí tam. Give šance písano. Takže co říkáte na tohle, pane Skalický, že... No, jako rozhodně John Lennon byl jeden z aktivistů, kteří se nehodil, jako se nehodil se Martin Luther King, nebo jako se nehodil Robert Francis Kennedy. Ano. Doufám, že jeho syn ho nebude následovat jako zavražděný. Takže bohužel tak to končí ve Spojených státech mnoho lidí a asi má jaksi pisatel té SMSky bohužel pravdu. Tak ono, mezi námi on to byl velice zajímavý člověk. Já jsem četl jeho myšlenky a on třeba prohlašoval, že lidstvo nepotřebuje státy. A odkazoval se na 1500 let až 2000 let existence městských států bez existence státu jako celku. A tam ukazoval, že ty města prosperovala mnohem víc, než se z toho staly státní celky a byly řízeni centrálně. Takže samozřejmě on byl, tím pádem by nebyly vojska, nebyla by odvody do vojska a takovéhle věci. On se jim nehodil, opravdu. Takhle, ono to jako popřít existenci státu, ono u nás takové hnutí také je, to jsou takové ty ultralibertariánské myšlenky. Já se nemyslím, že když bude městský stát, že nebude mít svoje ozbrojené síly. Jo? Jistě bude, musí mít. A pochopitelně tam jde o to, aby náhodou nedošlo k situaci, že těch válek bude ne jedna, ale bude jich třeba 15 potom, že se budou mydlit mezi sebou. A to se taky dělo. A to se taky třeba v tom Řecku za doby těch městských států, když se válčily Atény proti Spartě a podobné věci, tak to samozřejmě bylo také. Takže jako člověk musí být realista, ale pochopitelně myšlenka míru jako taková je vždy nosná, protože vždycky sebeblbější mír je vždycky lepší než dobrá válka. Že? Takže dobrý večer do studia Skvělého svobodného rádia. Poslouchal jsem nedávno v archivu svobodného rádia úplně první pořad s pány biskupy Metodějem a Timotejem a oni tam říkali, pokud si dobře vzpomínám, že nepokoje na Ukrajině organizovala hlavně katolická církev. Opravdu jste přesvědčen, že katolická církev toho moc nezmůže v Rusku ani na Ukrajině? Nepokoje na Ukrajině především organizovala CIA prostřednictvím svého pohůnka, což byl Sakašvili a jeho bojůvky. Ty konec konců jsou zaznamenaný v oficiálním ukrajinském zpravodajství z voleb, které na Ukrajině probíhaly před tím nešťastným pučem v roce 2014, kdy Sakašviliho bojůvky ohrožovaly občany na Donbase. Takže nedomnívám se, že nepokoje organizovala církev, organizovaly je prostě bojůvky víceméně najatých žoldáků. Ta církev na Ukrajině katolická je pevnější v té Haliči a v té západní Ukrajině, kde těch nepokojů zase nebylo tolik, ale právě to největší pnutí, které je samozřejmě na Donbase, tak tam je silnější, nebo tam byla vždycky silnější ta církev pravoslavná. Pravoslavná, tam samozřejmě funguje spíš pravoslaví. Takže nemyslím si, že katolická církev je ta, která nějakým způsobem byla hybatelem. Samozřejmě z nějaké kazatelny mohlo něco zaznít, ale ten banderovský kult je spíš kult civilní, ne klerikální, takže spíš bych to typoval prostě na nějaké zpravodajské služby a nějaké bojůvky, které se zas o tu víru tolik neopírají. Ani současná třeba ukrajinská armáda na tom katolicismu nějakým způsobem tam moc nelpí. Tak oni, ale biskupové, hovořili právě ze svého pohledu mnichů nebo kněží, protože oni byli byzantský patriarchát, katolický patriarchát, a kdežto tam ty byli v menšině a ona na ně útočila nejenom ta katolická římskokatolická církev, která tam byla slabá, ale především pravoslavná církev.
A hlavně proto, že ten ukrajinský lži patriarcha chtěl potlačit vliv patriarcha moskevského patriarchy Kirila, a což se nakonec podařilo v tom případě, že zakázali na Ukrajině pravoslavným věřit patriarchovi Kirilovi, tedy toho moskevského, a vytvořili si novou ukrajinskou pravoslavnou církev. A tam, když jej vyháněli z těch klášterů, tak jim zachránil život obou biskupům v podstatě ten velitel těch Azováků, kteří tam přišli, vyházeli je ven a chtěli ty biskupy, že to byly biskupové vysvěcení, tak je chtěli zastřelit. A biskupové mi říkali, že ten velitel těchto Azováků byl věřící, sice pravoslavní, ale věřící, který si nechtěl vzít na svědomí zabití kněze. A tak jim to zakázal a jenom řekl, že musí do dvou dnů vypadnout z Ukrajiny, takže oni museli utíkat z té Ukrajiny v podstatě před smrtí. To jistě, ale říkám, nemyslím si, že na té tragédii, která stojí 100 tisíce lidí v současné době na Ukrajině, že tam hraje velkou roli církev. Sýblik, samozřejmě tyto násilnosti jsou zavržení hodné a prostě špatný, ale je to v rámci té katastrofy, která tam je, marginálie. Přesně tak, tam to bylo. Když se paní Viktoria Nulandová, jinak tehdejší státní tajemnice, prořekla, protože ona ráda pije, a když byla trošičku připitá, tak se prořekla, že ten Majdan nás stál 5 miliard dolarů. To nebylo, že by se prosekla připitá. To hrdě hlásala, že změny na Ukrajině stály 5 miliard dolarů na oficiálním fóru. Ano, ona to řekla. To je video. Ano, ona to nejdřív prej řekla, dostalo se to ven, a potom to musela, protože byla zavolaná, aby to vysvětlila do kongresu, tak toto zopakovala v kongresu pod přísahou. Přesně tak. Takže jako a víceméně ten rozhovor mezi Pajetem a Nulandovou o tom, jak instalují na Ukrajině loutkovou vládu a kdo v ní bude, tak to je poslední de facto vlastenecký počin ukrajinské zpravodajské služby, že to nahráli a zveřejnili. Potom už bohužel byli plně ovlivněni a úplně pohlceni prostě prací pro jinou zpravodajskou službu, nikoli pro svoji vlast. A dokonce jsem se taky... Tak jak to Nulandová načrtla s Pajetem jako velvyslancem a expertem na puč, tak to samozřejmě dopadlo. Že? Tam se vyloučili, Kličkovi vyloučili s tím, že jsou příliš neovladatelní z toho, že nemůžou být v ukrajinské vládě. Ano. A navíc zase jsme se dozvěděli, že se tam střídali v té době toho puče u Majdanu, tak se střídali ředitelé CIA a byli tam jak ten odstupující ředitel, tak ten nastupující ředitelka tam byla. Takže tam se tyhle ty tajné služby Spojených států MI6, ale i Mossadu, tak se tam prý hemžili asi tak jako hraboši požních na poli. To sice ano, ale je to selhání ruské zpravodajské služby a ukrajinské zpravodajské služby, že nedokázali uhájit nezávislost Ukrajiny a umožnili převzetí Ukrajiny prostě v tom roce 2014. Pokud, pane Skalický, vedení té ukrajinských tajných služeb už nebylo zaplacené? Bohužel. Víte co, ve Španělsku republikánská vláda aspoň bojovala, zatímco Janukovič, tak jak malej kluk. Ano, Janukovič utek a žije teďka v exilu v Rusku. Přesně tak, to znamená, no, svoji zemi opustil, legálně zvolený prezident prostě zdrhnul jak malej spratek, proto jako celkem nemám pro něj jako nějakou schovývavost, protože prostě v nejtěžší chvíli svoji zem prostě nechal a pospas, zdrhnul, staral se o sebe, staral se o svůj nakradený majetek a dějí se vůle boží s Ukrajinou. Jo? Takže to je špatně samozřejmě. Takhle se státník nemůže chovat. A když jste vzpomenul tu španělskou občanskou válku fašisty Franka proti zvolené republikánské vládě, tak tam vešel ve známost, dneska je to zapomenuté, tak to proto to připomínám,
Tam byla stará paní, které bylo v té době už 72 let a měla tři syny, všechny tři synové jí v té válce padly, tak nakonec vzala tu pušku, ona šla bránit Madrid, když tam ty frankisté začali útočit a prohlásila ona okřídlená slova. Zaprvé se tam vzniknul název No Pasarán, který byl na některých barikádách v Pražském povstání, ale hlavně prohlásila, že je lepší zemřít v stoje, než žít v kleče. Ta dáma se jmenovala Dolores Ibaruri a na základě toho napsal Karel Čapek svoji matku. Jo, takže bohužel tam vidím velký rozdíl a tomu panu Janukovičovi to rozhodně ke cti neslouží. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím skvělého pana Skalického. Na srazech Svobodného rádia si většinou podáme ruku. A chci se zeptat, pane Skalický, na ten Schengen, na tu hranici bezpečnostní. Viděl jste teď někdy Slovensko? Tam je hrozně moc lidí a oni jdou k nám. Tak jenom na to se chci zeptat. Děkuju a nebudu zdržovat. Dobrou noc. Dobrou noc. No, já musím se zeptat, jaký lidi na okno? Slováci nebo cizinci? Migranti přes Ukrajinu k nám probíhají ty ilegální migranti a sousedují se na Slovensku a Slováci je propouštějí k nám a nechtějí je přijímat zpátky. No a my je pouštíme zase dál. Tam jde o to, že... A my je pouštíme dál, ano. Když jdu do oficiální zprávy policie, tak v roce 2022 naše policie zaznamenala, a my víceméně v alternativních médiích se to bere jako obrovský průšvih, že průjezd těch nelegálních vetřelců, já to jinak nemůžu nazvat, vzrostl o 16%. No neuvěřitelně. Ano. Ale problém je v tom, že samozřejmě tato činnost, trestná činnost, bohužel to není, je to pouze ty převaděči, páchají trestnou činnost, ti vetřelci samotní páchají pouze přestupek, ano, to což je chyba našeho trestního systému, tak je to o tom, že ta policie nějakým způsobem začala fungovat. To znamená, začala to nějakým způsobem zastavovat a ta latence klesla. To znamená, že ty plné dodávky, které v roce 20 a 21 projížděli prostě bez povšimnutí, tak teď projedou s tím povšimnutím a došlo tam k tomu prudkému nárůstu toho záchytu, ale nemyslím si, že to je nárůst v počtu těch vetřelců, ale že to je prostě významné zkvalitnění práce policie České republiky, která je eviduje. Ale bohužel je pouze eviduje a pustí je dál. To znamená, my nějakým způsobem komplikujeme život Němcům, Slováci komplikují život nám, Maďaři jakž tak si drží svoje hranice, ale otázka samozřejmě, co s tím dál, to řešení jediný, který mě napadá, je řešení v rámci Evropské unie, to znamená, že se sem nepustit. A pochopitelně tady narazíme na Deep State, nebo na globálně organizovaný zločin, který má zájem sem pustit těch vetřelců co nejvíc, aby tu společnost to nejvíc poškodil, aby tu společnost rozbil. To znamená, tady zase velice často dochází k záměně, přitom i v médiích alternativních, i v médiích mainstreamových, dochází k záměně příčiny a následku. My slyšíme, že díky tomu, že tady je obrovský počet vetřelců, naše společnost bude trpět a až to teda povede k nějakému k tomu občanskému konfliktu, který třeba vidíme ve Francii, což je na hranici občanské války občas. A ono je to pravý opak. Ono, ta takzvaná migrace, nebo respektive ten nápor vetřelců na Evropu, ten je uměle generován právě, aby k tomuhle z té situaci došlo. Ano, jo? Přesně tak. Je to jeden z cest, jak zničit Evropu, vedle cesty zničit Evropu přes zelenou sebevraždu, přes to oteplovačské náboženství. Mimochodem, Američané teďka zveřejnili zprávu, je víceméně jakoby validovaná, vědecky validovaná, že 96% informací, které se týkají oteplovačského náboženství, je cinklých. Tedy živých.
Lžel, samozřejmě, jo. Já, kdo o tohle má třeba zájem o to ničení Evropy přes otopovařského náboženství, doporučím stránku https://co2coalition.org. Je tam řada článků velice zajímavých, a včetně nobelisty Klausera tam publikují a tak dále. Takže je to o tom, že prostě není to tak, jak je nám to předkládáno, že díky tomu, že tady je migrace, to znamená, přichází vetřelci, tak naše společnost jaksi bude poškozena nebo zničena, ale je to o tom, že ti přicházejí proto, aby naše společnost byla zničena. Jo? Nebo je, aby to jedna z cest na zničení naší společnosti. Takže je to to přehazování těch příčin a následků, kdy pochopitelně zase příčina následek je přehazována třeba právě u toho otopovařského náboženství a u této věci. Ale říkám, ta situace je stále stejná. Je to o tom, jak bude narůstat ten demografický vývoj v těch zemích, které jsou zdrojem pro tyhle ty vetřelce, kde teď tam bude dorůstat poměrně velice silná populace z té populační exploze před 10-15 lety, které tam došlo. To znamená, budou další zdroje pro to, aby ten globální organizovaný zločin tyhle si lidi nějakým způsobem najal, podchytil přes pašeráky lidí, přes nějaké zločinecké organizace, přes nějaké extrémně levicové aktivisty, kteří si budou myslet, že páchají nějaké dobro a budou něco dělat, aby ti lidé se dali na cestu sem. A bude ten tlak zase narůstat, protože prostě demograficky to tak vychází. A bude to zneužito do té doby, než se Evropa jaksi z té pozice na kolenou, kde je před tím globálním organizovaným zločinem, než se nějakým způsobem schopí, než se postaví a než řekne ne, evropské hranice jsou uzavřeny a kdo nemá platný doklad, tak je nepřekročí. A když je překročí, bude to mít pro něj katastrofální následky. Prostě schnije v kriminále třeba. Jo, to znamená velice jednoduchá opatření, které třeba přijímá Saúdská Arábie a nemá žádný migrační problém. Takže o tom to je. Je to o tom, že prostě je úmysl zničit naši společnost a toto je jeden z prostředků, kromě války, kromě oteplovačského náboženství, právě i ta invaze, i ta výměna obyvatelstva a to naředění té naší populace, to vyvolávání nenávisti vůči etnikům, pohlavím, jo, to zvýhodňování nejrůznějších minorit, to všechno slouží k tomu, aby ta společnost byla destruována a je potřeba vědět, že první základ je destrukce této společnosti a toto jsou všechno nástroje k tomu, jak bude provedena, jak k ní dojde, nikoliv, že by docházelo k tomu a důsledkem teprve byla ta destrukce. A já bych ještě k tomu, k té destrukci připojil energetická krize a sankce proti Ruské federaci. Ano, to samozřejmě spolu souvisí. To jsou součásti ano, té destrukce naší společnosti, té euroatlantické civilizace. Ta destrukce je komplexní, to znamená, je to společenská, sociální, ekonomická, energetická, finanční, jo, nesmíme zapomenout třeba na ten finanční. Ano, kůž, taky. Je to má ten neustále žití na dluh, prožírání nesmyslné, vyhazování a tak dále. Takže to je to komplexní destrukce té naší společnosti a ty cesty jsou proto, aby k té destrukci došlo a není to obráceně, že někdo dělá jakoby nějakou v uvozovkách chybu a omylem díky té chybě k té destrukci dojde. Ne, všechny, aby k té destrukci došlo. Všechny vlády v Evropské unii, všechny vlády s jednou výjimkou, a tou je Maďarsko, tak jsou tam instalovány, aby zrazovali vlastní národ a aby tady zničili celou Evropu a evropské země. Podívejte se, Británie, ta už tam má v 9 největších městech anglických, tedy ne Velké Británie, ale anglických největších městech, má primátory muslimy. Včetně Londýna. A přesně tak, a má samozřejmě indického premiéra. Ano, ano. Poslední, co asi stihneme, v Británii odsouhlasili zákon, že ten, kdo nebude řádně panáčkovat na oteplovačské náboženství a nevymění si topení, tak může být až na roku vězněn.
Přesně tak. V té svobodné Británii, ke které jsme vzhlíželi před 40 lety, kde část mojí rodiny žila jako ve svobodné zemi, utekla ze socialistického Československa, tak teď tam prostě schvalujou takováto zvěrstva a zase je to jenom cesta k tomu, jak tu společnost zničit a jak tu společnost zestruovat. Tady je to pod pláštíkem toho oteplovačského náboženství, toho podvodu. Přesně tak. Takže, vážení přátelé, to byla poslední slova dnešního pořadu se skvělým Janem Skalickým. Pane Skalický, děkuju vám, že jste si na nás udělal čas a já se zase někdy za nějaký čas ozvu, aby jsme si zase popovídali. Takže teď vám přeju hezký zbytek večera a krásný zbytek nádherného babího léta. Zítra se to prý má kazit. No a já se už do konce týdne neozvu, jak už jsem to včera inzeroval, s jednou jedinou výjimkou, kterou jsem udělal dneska. Ozvu se až v neděli, kdy si připravím další pokračování, tedy první část skvělé knihy Kruté moře, kterou budu číst, a další část toho cyklu Námořní objevy a mořeplavci, tak to se teprve uslyšíme, ale jinak od zítřka až do té neděle se neuslyšíme. Takže pane Skalický, ještě jednou děkuju a přeju dobrou noc. Takže já děkuji vám za pozvání a posluchačům za trpělivost a těším se někdy naslyšenou. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání, jak říkám, se skvělým panem Skalickým. Já se s vámi už taky loučím a na závěr si dám nějakou písničku a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.